Strana 3, cvičení 2. Přečteme si zadání a rozhodněte, zda jsou tvrzení pravdivá. Správnou možnost označte křížkem. Já si na pomoc vezmu ještě ten náš chytrý rámeček a jdeme na první tvrzení. Úsečka někdy může být delší než přímka. No, úsečka je od někud někam a přímka to je nekonečně dlouhá čára, a když je něco nekonečného, tak je to určitě delší, než když je něco konečného. Takže úsečka ne, nemůže být. Mhm. B. -čko. Jedna úsečka může mít více než dva krajní body. Úsečka odsuď, podsud, a kdyby tam byl ještě další, tak to už vlastně je vyznačeno víc úseček. Takže jedna úsečka. Pouze dva krajní body, čili toto tvrzení není pravdivé. Polopřímku můžeme popsat pomocí dvou krajních bodů. Mhm. My popisujeme pomocí dvou bodů. Ale ten jeden je krajní, počáteční a ten druhý je úplně libovolný. Takže ne, to nejsou krajní body. Krajní body máme u úsečky. Tady je jenom jeden a počáteční, tak toto tvrzení také není pravdivé. Úsečky mohou být různě dlouhé. No tak to asi ano. Body jsou nápřímce různě vzdálené od sebe, takže to jsou jejich různé délky. Takže tady říkám ano, no a podíváme se na řešení, máme to dobře. Takže jsme si zase zopakovali nebo připomněli některé základní vědomosti o přímkách, polopřímkách a úsečkách.